Ahoj, kamarádi! Vítejte u mého dalšího videa. Dneska budeme společně otevírat tento adventní kalendář. Je to sice adventní kalendář, ale pro mě je to dnes 24 překvapení. A to promo tuhle novou Barbie Dreamtopia. A tahle Barbina je 3 v 1. Může být kým chce, například vílou, mořskou panou nebo princeznou. Teď společně otevřeme všech 24 políček, kde budou ukrytá překvapení, malé dárečky pro mou Barbinku a samozřejmě pro mě, protože já si s ní budu hrát. Wow, motýlová křídla, bude to motýlová víla, jú, a bude umět lítat, no to je nádhera, no to je krása. O, jaký sluší. Tak jdeme dál, co budeme mít dál ukryté v políčku číslo 2. O, korunku pro moji vílu. O, tak ta jí moc sluší, ta korunka. Je opravdu nádherná. Teda, ta víla je dokonalá. Ještě by to ale něco chtělo. Třeba boty nebo sukni. Jdeme se podívat, co budeme mít dál. Polštářek, může si na něj sednout, a nebo i lehnout. Tak jo, dáme jí pod Barbinku, aby si zatím mohla odpočinout. A jdeme otevřít další okénko, a to s číslem 5. Jú, korunka a fialová, no paráda, může je střídat. Jde se na další okénko, a to s číslem 6. A máme tam nádherný náhrdelník. Wow, tak ten jí bude opravdu moc slušet. Hned ho vyzkouším. No teda, ten je nádherný a má modrou barvu. Co bude v políčku číslo 7? To bude další překvápko. A máme tam pejska. A pejsek má na hlavičce i korunku. No to je ale krásný pejsek. Ten se bude mé Barbince hodně líbit. V políčku číslo 8 vidíme nádobí. Je tam hrníček s počálkem. Jú, a hned 2, takže kdyby přišli na návštěvu nějaké Barbinky, může je má Barbinka hned pohostit dobrou kávou. Se na další políčko. Co tam asi bude? Wow, je to třpitivej dráček. Ten je ale krásný, nemyslíte? Jú, tenhle třpitivej dráček je opravdu moc cute, strašně roztomilej, moc se mi fakt líbí, teda ten je opravdu krásný. Políčko číslo 10, co tam asi bude? Teda, je tam nějaký obleček. Co to asi bude? Musíme to otevřít a podívat se. Teda, no a je to ploutev. Tak moje Barbinka už může být čím chce. Může být mořskou panou a nebo motýlkovou vílou. No to je paráda. No a co máme dál? Malá motýlková křídla. Pro koho asi budou? No to nevím, ale jsou opravdu krásné. Barbince určitě nebudou. Podíváme se dál. Ale myslím si, že budou pro nějaké zvířátko. Wow, další náhrdelník. A to žlutý.
To už je třetí, paráda. Má Barbinka je může střídat. No to je nádhera. Budeme mít dále další políčko. Hřebínek, no tak ten je opravdu hodně důležitý, abych mohla učesat svou Barbinku. Barbinka je opravdu krásná a zaslouží si mít krásnou péči i o vlasy. Musím ji česat a to často, aby se jí nezacuchaly vlasy a byla stále tak krásná. Políčko číslo 14. A je tam jednorožec a je opravdu krásný. O, vidíte ten jeho jeden roh? No teda. A jde se na políčko číslo 15. Co to asi bude? Myslím si, že by to mohla být sukně. No, ale jaká? No, uvidíme. Otevřeme a zjistíme. Wow, krásná lesklá třpitivá sukně. No ta je úplně dokonalá. Ta se mi opravdu moc líbí. Má Barbie bude jako krásná princezna. Jde se na další políčko, číslo 16. Boty, ano, tak ty jsou opravdu důležité. No teda, ty jsou krásné. A korunka další, to bude pro mořskou panu. A co dál? Další pytlíček a to s oblečkem. Co tam asi bude za obleček? Sukínka, to bude určitě pro motýlkovou vílu. Vidíte tam ty malé motýlky? No teda, ta je krásná. S duhovými barvami. Boty. Má boty na střídání. To je také paráda. Má Barbinka opravdu může být čím chce, protože se může měnit. Může být vílou, mořskou pánou nebo princeznou. No to je nádhera. Je zajíček. No ten je krásný. Jak je malinký, on je opravdu roztomilej. Dortík, ano, ke kávě si dají určitě dortík, mé princezny. A kouzelnická hůlka, wow, no tak to je paráda. Magic stick, tak to jo, tak ta se mi opravdu líbí. No to je paráda. Tak takovou kamarádi ještě nemám. Takže jsem opravdu nadšená. Tak s tou si budu asi hodně hrát, protože se mi moc líbí. Teda, to je paráda. A co budeme mít v posledním políčku číslo 24? 3, 2, 1, teď! O, konívka, na nějaký dobrý drink pro mé princezny a Barbinky. A vypadá to, že bude i fungovat, když do ní dám vodu, že bude možná i téct. Podívejte, mám mořskou panu. A může být opět, čím chce být. Může se měnit, je tři v jednom a má spoustu kamarádů. No to je nádhera. Už máte také nějakou mořskou panu? A nebo vílu? A nebo princeznu? Podívejte se na mé proměny. Tadadá, má princezna s kouzelnickou hůlkou. Není nádherná, není rozkošná. Mně se moc líbí. A teď vám představuji mořskou panu. Mou mořskou novou panu. A je to z proměny princezny na mořskou panu.
A není tohle motýlková víla? Ano, správně. Toto je motýlková víla. Není úžasná? Ano, také se mi moc líbí. Kamarádi, která proměna se vám nejvíce líbila? Napište mi to do komentářů, podělte se se svým názorem. A jestli se vám video líbilo, nezapomeňte dát like. A kdo neodebíráte, odebírejte můj kanál pro více videí. Tak se mějte hezky a zase příště. Ahoj!